Darec. A je Štěrba. Hlásím se z Queenstownu. No a chtěl bych vás tady pozvat tímhle na škálu několika videích, co chci tak nějak postovat. Chtěl bych vám to tu ukázat. Ten místní kopec, bike park, Dreamlineu a já nevím co ještě všechno. No a konečně nám tady začíná jaro. Už jde cítit teplo ve vzduchu. Taková ta sladká vůně, jestli mi rozumíte. No a teď ale je tady stejně poprší, no už tady 2 týdny chčije jako debil. Nicméně to je jenom dobře, protože v létě to tady bývá libová Sahara. Takže pojďme si trochu ukázat, jak to tady vypadá za mokra, no. Zrovna jsem skončil práci šichtu, povedlo se mi dojet docela rozumně dom. Tak tady střelím rychlej banán. No a už postupně pomalu šlapu tady no ten náš kopec, no za barákem doslova. Jo, nic. Uvidíme se nahoře. A tak. Tak tam to objeď, nebo já pojedu Bčkou lajnu, tak ty normálně jo, okay? Tak jeď. Ještě zařadit by bylo dobré. Ten magor na tom pevňáku, ten chlap! Jiný rodeo! Wow, jo, jasně, OK, rozumím. Fucking fail. Myslím si, že to Bčko bude lepší. Ona si dá, ale vlastně nepomíná. Tam není jediná stopa ještě, dneska. Tož, come on. Dávej. Fucking drift. Tak a už budeme dole, tady trochu šlapání. No, bylo to trochu oslizlé, ale nějaká kaluž, čuacht. Jo, tlačenka, vole, přesně jak jsem říkal. Nestýďte se potlačit. Tak a už jsme v cíli. Už tady máme takovouhle rovinečku.
To ještě tady něco je. Aha. Tak, jsme dole. Hej ho. Tak mám za sebou dnešní session po práci, trošku výhledu. Cesta dom. Tak zdar.